OK, čau lidi, já jsem Ondra, dneska je to se mnou Rok. Čau. A my nebudeme zdržovat a uvidíme se za chvíli v 1v1 na mapě AVP Range. Zatím čau. OK lidi, jsme tady zpátky a jak jsem zmínila, jsem společně s Rokem. Já jsem Tčka, nebo dal bych si říct, že jsem v T týmu a Rok je v CT týmu. To je divný, šťapilo. Ty vole, kolik máš? 100. Mně CT nejde. Tak nevadí, když tak tohle je mapa AVP, co jsem říkal už na začátku. A nejsou tu planty. Jakože to je tak normální, že... Prostě komunitní, no. Jo. Takže normálně střílíte a hrajete. Nevím, jak to líp popsat. Prostě server, který si vytvoříte vy, no. Kolik máš? 100. Kolik máš? 69. Ty vole, já si beru scoutku teď. Teď už jdu comeback, jestli jo. Tak, a jdeme na to. Vykrajujeme jenom pro zábavu, nehrajeme nějaký úplně jako, chápete, na max. Ale klan máme, kde hrajeme zápasy. Jo, vidět, Zatím máme když 3. to lomí vidět. Chytl jsem tě. Chytl jsem tě. A Legion Team kanál budete mít v popisku videa, tak tam zanechte odběr a pojďte hajdu. No já taky jsem si, tohle jsem ubral nebo ne? Já jsem myslel, že jo, ale tak tohle, on se to, podle mě teď často buguje, ten jako na těchto mapách přes workshop. Je třeba, podle mě to bylo, jak jsem ho hitnul přes tu krabici, nebo co to bylo. Takže jsem mu dal Víš, když natáčíš, tak... Zatím je to pěkný pro oba, jako to skore. Tak máš výhodu, že jo, teď? Ubral jsem ti něco? Ubral jsem ti něco nebo ne? Ty vole. No. Když tam nehodil ten flashbang, tak tě dám, tak to bylo Kámo, o taktice. ty seš laker, víš co se stalo? Já... Jsi styl taktice. Jo, a to vám udělá vlastně, že vám to hodí na poslední zbraň a ono to dělá takový efekt, tak jsem to chtěl udělat a já to dal moc brzo, že jo? A... Teď jsem ti ubral na 100 pro. Kolko? To je úplně... Ty taky. No tak za Tčka dobrý, zase. Kdybych nepřebil. No koukám, no.
15-12, všechno je nad 10. Takže uvidíme, jak to dopadne. já zase chtěl házet ten No, gram. taky nevadí, jestli kdo vyhraje a kdo ne. Jak jsem říkal, hrajeme to jen tak. No to ne. OK. Jo no. A ještě, že jak jsem říkal, už takový nový procesor, strašně se mu seká PC, nebo má prostě docela pomalej, by se dalo říct, takže teď tomu nehraje na maximum. To je jedno, tohle je všechno pro tohle video, pokud se vám líbilo, Rockovo kanál nebo Legion kanál máte v popisku, zanejte like, odběr, sdílejte, napište komentář a zatím čau.